No, co to je? Roh. A tady? Slon, jak dělá slon. Podívej. Ty. Rukou, už to cítím, no. Už tu planečku cítím. Už půjdeme. Tady máme otevřené okno hezky. No, převlečeme planečku. Ráno, já vás zdravím u čtvrtého vlogmas videa a vy jste měli možnost vidět naši denní ranní rutinu. V podstatě tady to se u nás opravdu děje každé ráno. Máme snídaní, potom si já jdu odcvičit, potom musím uklidit, taky se mezi tím osprchuju. No a potom jdeme na nákup a pak se vaří, takže doufám, že se vám to líbilo. Jste měli takové trošku nahlídnutí do toho našeho rána. Já teď akorát zastřu závěsy a všechno to tady popadá asi. A my pádíme za Adámkem do města, hlavně jdu teda na sociálku, zase odnes papíry. Zase prostě dělají problémy, chcou po mně důkazy, že si stále hledám práci, jako abych dělala na plný úvazek, takže jsem jim tam musela vypsat, kde všude jsem roznesla životopis, jestli sháním jako aktivně práci, protože oni mi čas od času, vám řeknu třeba jednou za měsíc, mi pošlou 100 €, jo. Vychází to tak nějak 120 €, co mi pošlou, a to samozřejmě člověka nespasí, ale oni chcou jako důkaz, že hledám práci, aby i těch 100 € jsem měla zasloužených. A potom vidíte takové krásné socky s prominutím, prostě sociální případy, alkoholiky, ti, kteří berou drogy a ti mají všechno jako hrazené tady tou sociálkou, takže to by vás jako trefil šlak. Tak jdu tam odnést ty papíry, čekám, že po mně zase budou chtít ještě víc jakoby důkazů, že hledám, než to, co jsem jim tam vypsala, ale jako já to neřeším, protože budou Vánoce a já se s nima nebudu rozčilovat teď na Vánoce, takže i kdyby mě řekli, že to není dostatek, že prostě nic už nedostanu od nich a budu si muset znova zažádat, tak na to prdím a začnu zase bojovat od příštího roku. Je to únavné, co si budem povídat, prostě neustále musíte chodit potvrzovat papíry do práce a nosit jim to tam a já nevím co všecko, a potom když oni vám jako se na vás podívají a prostě dívají se na vás jak na nějakého s prominutím sociála, který jako se nehledá práci, počkej, musím si jít Adámkovi čepku, tak mě to strašně irituje, no, ale co se dá dělat, prostě tak to tady verskuje. A myslím si, že všude, upřímně, že ti, kteří jsou nepřizpůsobiví, tak mají všechno. Ti, kteří celý život dělali, jako já tady v Irsku, jsem celý 11,5 roku makala, a ne, že málo, a potom prostě porodíte a nikdo se nestará, všem je všecko jedno, a pokud nepracujete na plný úvazek a pořád jakože jim nenosíte důkazy, že teda si hledáte práci na plný úvazek, tak vám nikdo nic nedá. Takže to je úplná krása, no, ale nebudeme si kazit den, stačí, že mi ho určitě trošku zase oni zkazí, jak tam teď přijdu. No a půjdeme spolu teda teď ven. Podívejte na to, nádherně nám tady dneska svítí sluníčko. Máme téměř úplně modrou oblohu, takže to je krása. Sice máme mokré cesty, protože přes noc asi pršelo, no ale to nám vůbec nevadí. Nakonec jsem se rozhodla tak, že jdeme napřed do Aldi a tam udělám nákup na tu dnešní večeři, protože sociálka má teďka zavřeno ještě hodinu, a hodím to domů, no a potom se za Dámkem zbrcháme a půjdeme zase a už na tu sociálku s prázdným jako košíkem, takže jdeme teď do Aldi. Byla super volba jít do Aldi teď ráno, protože tady nikdo není. Irské bramburky, ty se vyrábí v Irsku, tady ty tejto, a to je jakoby ten vánoční balík, jak jsem vám říkala, že oni si koupí celý velký balík. Tak vidíte, jich tam 20. A to je 20 takových těch malých balíčků, jo? To nejsou standardní velké chipsy. Mají taky už vánoční oblečení, jakože takové to vánoční pyžama pro taťku, daddy. Taky je tady rodinné, ne, tady to je zase pro chlapa, ale mělo by to být jako pro všechny členy rodiny. Baby, tady to je pro miminko, že budou všichni oblečení jakoby stejně. Jsou tady i tady ty onesis, takové ty celkové pyžama, vidíte to, tady to je s medvídkem Pooh, taky tady jsou princezny Disney a ještě je tady pro kluky Avengers a dál, co to tady je, tady nějaké sedátko pro děti, no, Barbíny, nebo co to je, princez doll, no, taky tady mají vánoční svetry, la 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 lama, takový to. Doslova se mi líbila tady ta mikina, ale nebudu si ji brát. Já už vánoční svetr mám, to mi stačí. No a taky pro Tristu tady mají vánoční oblečky. Kde to je? Tady nahoře. Dívejte na to. Vánoční oblečky pro psíky. Trista mě v životě nenechala, abych mu něco takového dala, takže to jako nehrozí. Tady už máme všechny ty čokoládové boxy, jak jsem vám říkala, že oni to tady kupují na Vánoce. Tak tady máte všechny různé druhy čokoládek, což jsou pro ně Vánoce. Jdeme za Aldi, já jsem si koupila tady tu paleo tyčinku s ořechama je a kakaem a ta je tak výborná, jakože fakt naprosto vynikající. Jsme dorazili domů z Aldi, jenom rychle na otočku, já ani Adámka nevyndávám z kočáru, nechávám ho tam, vrazila se mu banán do ruky, aby tu chvilku vydržel, protože opravdu už jdeme na tu sociálku a já vám jenom rychle chci ukázat nákup dnešní, tak jdeme na to. Koupila jsem čerstvou petrželku na recept, taky bazálku, která byla teda slevněná, protože už má dneska prošlou lhůtu, nebo je do dneška, každopádně těch pár listů, co je tam už trochu zahnědlých, mě nezabije, takže jsem vzala tu. Adámkovi tady jeho kapsičky, tady to v podstatě pomazánkové máslo, kuřecí prso, takové to jako nařezané pro Adámka, oregano, 6 vajec, máslo nesolené, hovězí, mleté maso, tady ty rajčata v plechovce, zase tady tu naši oblíbenou cibulku. Wheat biscuits už nám došly, taky tento přípravek na podlahu, protože budu muset dělat vánoční úklid, takže abych něco měla. A nejsem typ, který by si dělal své, jakože čistící prostředky doma, takže mám tento. Adámkovi smoothies bez cukru přidaného, Tristovi pár paštik, tady ty, Adámku už půjde, tady to hroznové víno bez semínek, sýr, parmezán, který potřebujeme k dnešnímu receptu, banány a alobal. A celý tento nákup stál 34,56 €. To je celý nákup, později si ukážeme, co budete potřebovat k receptu a já na sebe hážu zase kabát a letíme na sociálku. Tak my jsme na cestě domů ze sociálky, v podstatě jsem tam jenom hodila ty papíry, dala mi další papíry na měsíc, prosinec, do konce prosince, co musím vyplnit a odnést to tam. No a teďka jdeme domů, Adámek bude mít oběd a pokud neusne, tak jdeme hned s Tristanem ven po obědě, že dneska fakt lítám jak namydlený blesk. Tak Adámek mi ukradl kuchyňskou folii, žádulko. No jo, je to hezká trubička. No a já jsem si uvědomila, že ještě než ty supě zamlžuju, jak venku je zima, tady rozestřeme. Uvědomila jsem si, že ještě než nám nachystám oběd, tak musím zase pověsit prádlo. Tady jsem ráno dávala prat, protože už je vyprané, takže jdu věšet. Aha. Adi. Zatímco jedno prádlo je pověsené, tak já jdu naládovat druhou pračku a už poslední dneska, protože už by mělo být jako prázdný. Buben by měl být vyprázdněn teď, takže jdu to tam hodí, ať to ještě k večeru můžu pověsit. Tak já začínám vařit večeři a pokud byste si chtěli tady tu dnešní naši večeři připravit i vy doma, tak vám ukážu teď, co budete potřebovat. Jeden větší květák, půl kila mletého hovězího, mouku, sýr parmezán, jedno větší rajče nebo takto nasekaná rajčata, rajčatové pyré, šalvěj, buď čerstvou nebo sušenou, oregano, 3 nebo 4 stroužky česneku, 1 vajíčko, máslo, 1,5 cibule, já mám 1 a 1 malou, sůl, petrželku čerstvou bazálku, pepř a mléko. Co se týká přílohy k tady tomu jídlu, tak tam nebyla uváděna. Já každopádně budu dělat vařené brambory, příloha je na vás. Adulko, děkuji, že mi tady krásně tak prospěvuješ a my půjdeme teda vařit. První si nakrajte vaši cibuli. Pokud přežijete krájení cibule, tak si ji dejte někde do misky, ať ji máte po ruce. Za další si nasekejte vaše 3 nebo 4 stroužky česneku. Potom, co máte česnek hezky nasekaný, tak si ho taky dejte do nějakého kalíšku, do nějaké misky. 1 lžičku oregána. Jednu lžičku čerstvé bazálky. Další, co potřebujete, tak je lžička šalvie. Máme nasekáno a nakrájeno, takže můžeme začít přidávat do hovězího mletého masa ještě s dalšíma ingrediencema. Cibuli, česnek, 2 lžičky rajčatového protlaku, 1 rajče nakrájené, nasekané, a protože já nemám, tak já tam dávám tady ta nasekaná rajčata a tak zhruba odhadem 1 vajíčko, oregano, čerstvou bazálku, čerstvou nebo sušenou šalvii, 0,5 lžičky pepře, sůl podle chuti. Nakonec se všechno promíchá. Já zásadně promíchávám rukou, nepoužívám na to žádnou vařešku, nic, protože si myslím, že ruka je nejlepší pomocník a ty ingredience se tak dostanou úplně prostě všude a za druhé je to daleko rychlejší. Teď přichází na řadu váš květák, kdy se potřebujete zbavit celého tady toho spodku, nevím, jak se tomu říká, takže si to odřešte. Až máte květák nachystaný, tak si jdeme nachystat vodu. Nachystejte si kastrol, do kterého se vám květák vleze, a vodu si osolte. Zapnete plotínku tak, aby vám voda začala vřít. Zatímco čekám na to, až se mi začne vařit voda v hrnci, tak si tady půjdu uklidit svoji pracovní plochu. Věřím, že vy jste daleko chytřejší a už jste si třeba zapli vodu v průběhu chystání svých ingrediencí, takže nemusíte čekat. A protože naše plotinka je mega rychlá, tak já nejenom, že jsem si stihla uklidit pracovní plochu, ale taky jsem si stihla naškrabat brambory, protože jsem říkala, že k tady tomu budu já osobně dělat vařené brambory, ale příloha je na vás. Vložíme květák, tak zaděláme pokličkou a necháme vařit 8 až 10 minut. Troubu si nastavte na 200 stupňů, předehřejte a pekáč si vyložte pečícím papírem, ale nemusí být. Já ho tam dávám opravdu z důvodu, že v receptu to je. Po uvaření si květák vyndejte. Květák nechte chvilku vychladnout, ať se nepopálíte prsty, no a potom ho budeme plnit. Já teďka dělám takový malý trik, to tam sice nebylo, ale já vidím, že prostě tady mám strašně moc toho květáku té, já nevím, jak se tomu říká, střídy, řeknu, víte, co myslím. Tak já to tady nařezávám a trošku vydlabávám, aby se mi tam té náplně vlezlo daleko víc, protože já nevím, abych to tam měla jako narvat, protože tady nemám žádné místo. Aha, tak já jsem myslela, že nahrávám, no nenahrávala jsem. Já jsem se pokoušela nacpat tu náplň do květáku a vidíte, co se stalo. Každopádně on se asi rozpadne teď celý, ale to nevadí, tak to uděláme jinak. Já ho zrovna, musíme improvizovat v tomto případě teda. Já ho zrovna takto dám, bude to na takové 3 kousky. Zkusím nacpat náplň do těch jakoby 3 kousků a pak vám to ukážu. Tady to je, podívejte na to. Upřímně vám řeknu, že jsem nebyla schopná pořádně narvat tomhleté maso do toho květáku, protože by se mi to jinak celé rozpadlo, tak já nevím, jak to udělali. Snažila jsem se to aspoň narvat tam, kam to šlo, a jinak jsem tam dala na to takovou vrstvu toho masa. Já si myslím, že to bude mít stejnou chuť, jenom prostě to nebude vypadat na ten efekt tak dobře. Takže teď, když... Jo, ještě tady jsem dala maso, protože toho masa mám fakt hodně a ten květák nebyl tak velký. Ale to bude taky, myslím, v pohodě. Takže teď to jde do trouby na 200 stupňů na 30 minut. Budeme finišovat, jdeme si připravit omáčku, takže si rozpusťte 2 lžičky másla, já tam mám 100% víc než 2 lžičky, ale to jsem já. Je potřeba, abyste si nachystali parmezán, nastrouhali. Recept říká 1/2 hrnku parmezánu, takže co já udělám, já si nastrouhám jakoby půlku tady toho parmezánu. Po rozpustění másla přidejte 2 lžičky mouky. Ano, za zvuku řvoucího dítěte, které se chce dostat přes bránu, promícháme. Recept říká přidat 2,5 hrnku mléka, což když jsem si odměřila tady, tak dává 700 ml mléka, tak já nevím, mně se to zdá jako moc, no ale dám to tam a uvidím. Než se mi to mlíko zahřeje, a doufám, že se mi to tam nějak nepřipálí. Abych vám ukázala, jak to probíhá, jako zatímco já vařím, co dělá Adámek, Tristo se taky přišel teď podívat. Ano, Tristo právě jako v nejlepší dobu, kdy Adámek vysypal starou krabici od Weetabix a teď se po tom bordelu prochází a roznáší mi to po celém bytě. Takže Adámku dneska jsme jako vysávali a všecko nadarmo, že? A Tristo, ty si přišel opravdu v skvělou dobu. Ano, zatanči si na to. Tak toto vypadá za scénou. Update, co se týká bešamelu, mně se to jako nechtělo housnout a říkala jsem si, že to je nějaké divné, tak jsem si na YouTube našla recept na bešamel a tam je teda daleko víc másla a víc mouky, takže jsem tam přihodila ještě takovou krychličku másla a přidám tam ještě další 2 lžičky mouky a snad to potom už zhousne. Přihodíme parmezán. Z toho opravdu hezky hustá parmezánová taková omáčka. Okay, can we go on, Adam? Můžeme pokračovat, Adulko? Ano, máš tam takové krásné pánve. To vám zhoustne bešamel, tak tam přidejte sůl, taky pepř. Po půl hodině jsem vytáhla květáky, vypadá to takto, doufám, že to maso je udělané. No a co teď musíme udělat je to, že musíme obrátit ty květáky na druhou stranu. Je zalijeme tou bešamelovou parmezánovou omáčkou. Takže to tam naliju, no jsem na to hodně zvědavá. Navrch nastrouháte ještě trošku parmezánu, jenom tak zlehka, protože se to bude házet znova do trouby. Takto připravený květák s masem hodíte ještě na 5 minut zapéct do trouby. Květák jsem vytáhla z trouby a musím se přiznat, že jsem tam ještě potom hodila vlastně grill, aby se mi to takto hezky pogrilovalo na povrchu. No teď to rozpůlím, jsem hodně zvědavá, jestli to bude vypadat tak, jak to vypadalo v tom receptu. Omlouvám se, ale došla mi paměť ve foťáku, takže tak toto vypadá po rozkrojení toho květáku. Jako nevypadá to nejhůř, no. Teď to poliju ještě tou omáčkou bešamelovou. Já jdu na to, musím říct, že jsem říkala Polovi, že jsem trochu zklamaná z toho, že jsem vlastně nenaplnila ten květák tak, jak jsem měla. Já jsem si vzala menší, tady mám maso, květák, no a jdu na to, jdu to vyzkoušet. Dala jsem si teda menší porci, ale chci to vyzkoušet s váma, abych vám řekla, jak to chutná. It's not bad. Amy ona said it was nice. To je dobré, ale kdo nemá rád cibuli, tak tam jde cítit ta cibule. Já mám ráda cibuli, ale kdo nemá rád cibuli, tak by to chtělo ještě trochu. Tak já ukončím to dnešní video, dotáčím to, jak jsem říkala, na telefonu, už nemám místo na kartě. Tak vám řeknu vyjádření k tomu receptu. Jako já si myslím, že není šance, aby se půl kila masa, jak to bylo v receptu, vlezla do květáku. Není šance, aby se to tam narvalo, protože ten květák se rozpadne. A byl to teda jeden z těch receptů Tasty. Takže přestože to bylo chutné, tak si myslím, že jako trošku zavádějící říkat, aby člověk měl půl kila masa. Opravdu to jako nacpete jenom trošku do těch děr a zbytek je jakoby na vrchu toho květáku. A nebo vám zbyde i vedle upec to, tak jak jsem to udělala já. Každopádně ta omáčka parmezánová byla strašně dobrá, ale zase podle receptu mě by to nezhoustlo ten bešamel, takže jsem to musela jít na YouTube a podívat se, jak se dělá teda bešamel, kolik tam mám přesně dát do toho množství mléka, mouky. Takže to vycházelo na 4 lžičky a ne 2 lžičky, jak to bylo v receptu, a taky ještě další 1/4 másla. No, ale jako vy to nebudete mít tam takovou chybu, protože pokud to budete dělat ten recept, tak už víte, čemu se máte vyvarovat. To je úplně všechno pro dnešek, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě dejte palec nahoru, sdílejte, komentujte, taky nás můžete začít sledovat na Instagramu nebo na Facebooku, odkazy jsou v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. Já se s váma loučím, beru Tristana na procházku, potom jdeme Adámka koupat a tím končí náš den. Tak ahoj.